Pokud vláda nesáhne k drastickým opatřením, jakými jsou uzavření okresů, škol a školek, hrozí v Česku během března až 35 000 nakažených denně. Nemocnice by tak čelily náporu až 12 000 pacientů. 1800 z nich by pak zřejmě bylo ve vážném stavu. Podrobnosti možných scénářů proberu s redaktorkou webu CNN Prima.cz Renátou Bohuslavovou. Renáto, dobré odpoledne. Z čeho vyplývají tyto smutné odhady a existují i nějaké pozitivní scénáře? Hezké odpoledne. Tyto odhady vyplývají z dat, která na včerejším jednání dostala k dispozici celá vláda, tedy jsou to data Ladislava Duška, která pravidelně zveřejňuje. Měli jsme možnost se k nim dostat a uvádí 4 možné scénáře. Jak už jsme zmínili, ten nejhorší počítá s tím, že v polovině března tedy bychom se bez přijetí jakýchkoliv opatření nebo v případě tedy jejich nedodržování dostali právě až na těch 35 000 nakažených denně. Ten nejrealističtější scénář počítá v polovině března zhruba s 20 000 nakaženými denně. Je tam i optimistický scénář, to je zhruba 6 až 7 000 nakažených denně, ale to by znamenalo, že už dnes by musela začít čísla klesat. Zásadní je obsazenost jednotek intenzivní péče. Jaký je výhled směrem k nim? Ano, v případě, že bych byl zachován tady ten realistický scénář a opravdu jsme se dostali na těch pouze, řekněme v uvozovkách, 20 000 nakažených denně, tak by zaplněnost se dostala na zhruba 1500 lidí tedy na jednotkách intenzivní péče, což je zhruba o 1500 tedy nakažených lidí denně. Celkem tedy by v nemocnicích mohlo být až 8 000 pacientů, což je tedy zhruba o 1000 více, než je aktuální situace. Je to poprvé, co jsou na stole takto hrozivé scénáře, nebo už Česko v takové situaci během pandemie bylo? Poprvé to není. Ty výhledy tady Ladislav Dušek, řekněme, kreslí, když to řeknu obrazně, už přesně rok. Nicméně takto hrozivé tady to vypadalo na přelomu října listopadu, kdy ten nejhorší scénář právě ukazoval těch 20 000 nakažených denně. K němu jsme se nakonec nedostali, skončili jsme zhruba na 17 000 nakažených denně, ale je opravdu velmi smutné, že dnes ten vlastně nejoptimističtější nebo ten nejrealističtější scénář je tím, co bylo v říjnu považováno za ten černý scénář.